Karavana na Country Rádiu. Ahoj. Ahoj. My už jsme zase v Country Rádiu. Ano. Po měsíci. A v podstatě teď jsme dotočili 37. karavanu. To letí, viď? No. 4 roky už jsme tady spolu. A tentokrát máme i veselý písničky a z toho mám děsnou radost. No a nejveselější ze všech byly asi sem ponožky pana Sem tam ťuka. Přesně tak. Pak přijde Jaret. No a potom přijde Karel Hlas, protože ten má nejenom novou desku, ale samozřejmě koncertní činnost a tak jsme si mu zavolali. No a Kuba Smolík ještě na závěr. No a máme i Bombónek. Mm-hmm. Všecko jsme stihli a těšíme se na vás. Bombónek je v podstatě z Karolíny, protože jsme vás zvali taky do hospůdky Karolína. Tam můžete samozřejmě přijít nejenom na jídlo, ale taky na muziku, protože se tam scházíme. A tentokrát tam byl právě Milan Krbec ze Zelenáčů. Zahrálo se spousta zelenáčských písniček a tak jsme si vzali jednu písničku jako Bombónek do karavany. Karavana je hudební pořád, ve kterém s Denisou Markovou představujeme známé i méně známé kapely a interprety z oblasti folk a country hudby. Tak jestli se vám líbí, dejte like, jestli chcete, přidejte koment, ať to můžeme nějakým způsobem třeba rozebrat. No a jestli máte doma nějakou pěknou písničku nebo písničky, tak se nebojte, pošlete nám je a když budou opravdu prima, tak my je tady do karavany zařadíme. Nezapomeňte na zvoneček, nezapomeňte odebírat, protože tím pádem už o nic tady na Hraj Česky nepřijdete. Karavana startuje ve středu v 18 hodin a tak budeme rádi, když se vám tady na YouTube kanálu Hraj Česky bude líbit. Karavana na Country Rádiu. Dobrý večer, hlásí se Denisa Marková a Jiří Vondráček. Ano, to jsem já. Ahoj Deniso, dobrý den. Ahoj, dobrý den. A to znamená, že už je tady zase naše karavana. Číslo? A je to 37. Ano. Mm-hmm. A to znamená, že už vysíláme 37. měsíc od roku 2018. Ty jsi to takhle spočítal, mm-hmm. jo? To už je 4 roky v podstatě. Jsou to lehký počty. Mm-hmm. Ze studia zdraví Ruda Touš, jako vždycky. No a kdyby mohli, tak by vás pozdravili i naši dnešní hosté. A těmi jsou? Mm-hmm. No, řekni. Ponožky pana Sem tam ťuka. Ano, já vím, že tady bude skupina Jaret. Skupina Čechomor. No, Karel Hlas určitě zvedne telefon, když mu zavoláme. A Jakub Smolík. Na toho se taky těším. A jistě taky víte, že kromě dvojice písniček našich hostů, pro vás máme vždycky připravený nějaký ten bombónek. A to tedy máme. Ty to neprozradíš určitě, no, viď? Vůbec ne, těšte se. Necháme se překvapit, no a teď si dáme kapelu, kterou jsme v karavaně určitě ještě neměli. Jmenuje se Ponožky pana Sem tam ťuka. No a písnička je veselá a má název Dospíže. Tak jdeme na ní. Lídě zakousla se do diety, už nechce vypadat jako jety. Tentokrát to jistě klapne, šaty z dětství hravě zapne, vyčetla to v časopise Květy. Už týdny chodí spát bez večeře, parkem funí přeskakuje keře. Počítá, že nejmín dožní, všechen její tuk podkožní, vypaří se kdesi v stratosféře. Zbaví se kil i tý věčný depky, vůli má pevnější než vylepky. Jenže v noci jí to nedá, z postele se tiše zvedá a jakmile voguje si trepky, utíká do spíže, kastroly vylíže. To jsou ty její noční procházky a potom po ránu zbydou ze salámů. Ve špajzu jenom provázky, pak celý dny přepadají z plíny. Ať už pere nebo žehlí plíny, a když má slz plný necky, rozčílí se, spálí kecky, tohle je boj s větrnými mlýny. Kašle na míry a na obvody, nejde přece vyžít jenom z vody. S tímhle zkrátka končí tečka, ať si klidně je jak bečka, však ono to zas přijde do módy. Tak hurá do spíže, kastroly vylíže, jsou ty její noční procházky a potom po ránu zbydou ze sámů. Ve špajzu jenom provázky. Musik.
kníže, kastroly blíže. To jsou ty její noční procházky a potom po ránu zbydou ze sámů. Ve špajzu jenom provázky. Jirko, to byla nádhera. My se radujeme, nechce, nechce se vypadat jako Yeti prostě. Lída. To je nádherný. Takovýhle muziky je strašně málo. Všeobecně strašně málo. A my jsme se shodli na tom, že Ivan Mládek, který maluje, tak v tuhle chvíli nevím, že by skládal. No, a že těch písniček moc není a že tady je taková jako díra v trhu pro tuhle tu skvělou kapelu. No, taková mezírka. Mm-hmm. Mě to taky udělalo velkou radost, takže jsem si vzpomněl i na Ivana, protože když jsem s ním mluvil a říkám, hele, přines nám nějaký dvě nové písničky do karavany. On říká, člověče, já už teď jenom maluju a jezdím na koncerty, takže nedá se nic dělat, ale tadyhle je ta... To možná jsou pokračovateli nějaký. Já bych teda na koncert určitě šla. Určitě je najdeme na karavaně, že jo? No, na YouTube kanálu. Na YouTube kanálu, no samozřejmě. No a můžete se kouknout na webové stránky, kde se konají nějaký koncerty. Kam bychom to tak jako zapasovali? Do jaký hudební šablony tohleto? No, to je docela asi těžký, protože oni tam hrajou něco mezi jazzem, folkem, hospodským šramlem. Jsou tam náznaky world music a westernu, skáčka, roku. Tohle všechno asi dávají dohromady a je to hrozně veselý. To znamená, jestli je někde uvidíte, že hrajou, tak se na ně běžte podívat. Je to veselý a nezařaditelný, viď? Mm-hmm. Tak jo, dáme si další písničku. A já jsem teď ztratila úplně, jak se jmenuje. A ty to budeš vědět určitě. Nevím teď, jak se jmenuje, ale vím, že ji složil Tomáš Suchý, který hraje v kapele na banjo, na kytaru a zpívá. A v kapele jsou taky Vladimír Franta Mužík, Jakub Šmit, Jirka Hudec a Martin Jančík. A já jsem mezi tím našla, jak se ta písnička jmenuje. Jmenuje se Badmintonová. Na chalupě u tety našli jsme dvě rakety badmintonové, badmintonové. Přestože ty výplety dělal někdo před léty, byly jak nové, byly jak nové. Hned jsem vyzval Jarunu, ať vytáhne korunu a rozhodí mač, a rozhodí mač. Výhra byla na snadě, myslím v každém případě. Pozná, co jsem zač, pozná, co jsem zač. Neměli jsme ale síť a provázku ani píť, pentli ani drát, pentli ani drát. Nikde žádná liána, tak jsem šáh do piana a mohlo se hrát. To se to pinká, to se to pinká s Jarunou, s Jarunou, s Jarunou, s Jarunou. Míček se míhá, míček se míhá nad strunou. Když o ní brnkne, když o ní brnkne, vydá to, vydá to, vydá to, vydá to. Je už zase, to byla smeč, Jarno ví, o čem je řeč. Když se soumrak na zem snes, poslal jsem naposled přes zrádný košíček, zrádný košíček. Jarka Špitla, tak pojď blíž, tu výhru si vybrat smíš, očích ohníček, očích ohníček. Na chalupě u tety o zem třeskly rakety, vrzla roleta, vrzla roleta. Už se těším na ráno, než přeladím piano, bude odveta. To se to pinká, to se to pinká s Jarunou, s Jarunou, s Jarunou, s Jarunou. Míček se míhá, míček se míhá nad strunou. Když o ní brnkne, když o ní brnkne, vydá to, vydá to, vydá to, vydá to. Je už zase, to byla smeč, Jaruna ví, o čem je řeč. Thank you.
se to pinká, to se to pinká s Jarunou. S Jarunou. S Jarunou. S Jarunou. Míček se míhá, míček se míhá nad strunou. Když o ní brnkne, když o ní brnkne, vydá tón. Vydá tón. Vydá tón. Vydá tón. Je už zase, to byla smeť. Jaruna evidentně ví, o čem je řeč. To byla badmintonová. Já tady mám napsáno, ponožky dozněly. To je divný, viď? No, ale je to zrovna tak veselý. Je Jirko, jako tady jak ti zněly ponožky? No, ponožky mi dozněly dobře. No, takhle vytržený z kontextu. To zní některý, některý věci vypadají velmi podivně, že? Ale je to pravda. Ponožky dozněly. A písničku složil Tomáš Suchý, takže já mám radost, že mi tyhle ty písničky poslal. Takže nezapomeňte, že jsme vám to říkali před písničkou. Běžte se na ponožky pana Semtamčuka podívat. Určitě. A nebo si taky o něm můžete napsat do Country Rádia, do písniček na přání. No, to můžete, a nebo budou někde na festivalu. Umíš si vůbec tipnout, ano, kolik je třeba v Čechách festivalů? Jako dohromady? No, no vůbec. Napříč žánrem? No, hudebních festivalů. To 500 třeba, a to jsem asi přehnala, že jo? Přes 700. Přes 700? Hmm. A jako funkčních? No jasně. A kolik jich asi patří do oblasti folk a country? Tak když jich je 700, country je na každém rohu, tak já nevím, to asi nebude půlka, tak dejme tomu z těch 700 třeba. Hele, já to nevím. Aha. My teď děláme průzkum se Svazem autorů a interpretů, abychom se dobabrali k nějakému. Já jsem si myslel, že by jich mohlo být tak 50 z toho, co jsem třeba viděl na internetu. Tak pojďme je zkusit dát dohromady. Já třeba znám Prázdniny v Telči. Já Mohelnický dostavník. V Pikovicích bývá festival, že jo? Slunce festival. Folkový Chvojení. Ten je taky bezvadný. Folkaliště. Okolo Třeboně. To známe všichni. Mm-hmm. Folková Ohře. Folk na Lichnici. Mm-hmm. Mm-hmm. Nebo Svojšický podzim. Festival na Pomezí. Babí léto. Babí léto na Kyselce, ale. Jo, to je pravda, no. Víš? A taky Chrudimský zvonek. A jejich dál a dál mnoho. A co třeba Porta? No, jsi úplně zapomněl? No, Porta taky, to je jasný. Ale pak jsou festivaly, které už zanikly, jako Zahrada nebo Folková růže, ale vždycky je fajn, že se najdou stateční šílenci, kteří se pustí potom do dalšího projektu. A tím si samozřejmě zadělávají na problémy a nejistotu v hlavě, protože zkrátka uspořádat festival není vůbec žádná sranda. No to je jasný, to není jenom to, že zavolá interpretům, aby přijeli, ale to je veliká agenda, půlroční práce minimálně dopředu s velkým festivalem. Půlroční, to si děláš srandu? Tak roční. No. To vlastně je to tak, že skončí Porta, člověk se tam zahýří v noci, ráno vstane, vyčistí si hlavu a řekne si, no nic, začneme připravovat další Portu. No, ono to takhle je. Je to tak, že jo? A v podstatě už potřebuješ na Portě říct, že příští ročník už vystoupí ten a ten, že jo? Aha, takže se to vlastně kříží. Ještě, no tak. Aha. Hele, no. Úžasný je, že když zmínila tu Portu, kterou mám samozřejmě rád, tak ta vydržela už 55 let. Mm-hmm. A teďka tady vám máme pro vás kapelu, která se vymyká žánrovým škatulím. Na Portě v Řevnicích ještě nebyla, v Karavaně jsme ji tak ještě neměli, takže si dáme... Do Liberce pojedeme, že jo? Do Liberce, no. Dáme si Jaret a Vlak poslední. Country Radio. Posledním vlaku, vagón poslední. Dva černý havrani si přišli pro toho mýho. Klapnutí víka mi v hlavě pořád zní. Ten vagón nemá záclonky,
a možná ani kola. Průvodčí mu skleští, vypad zub jedinej. A místo čalou není jenom prčna holá. Vedle sebe sedí vinej a nevinej. Všechna vláha mi očima ven vytekla. Na holou skálu hlínu slzy stačili jsme jít. Modlím se, modlím, ať přijdu rovnou do pekla. Tam se s tebou potkám, kde jinde vysvouchej. Rozpuštěný, jak jsi vždycky přával. V tuhle chvíli už ti nebudu moc platná. U záchranný brzdy je totiž velký nával. Všechna vláha mi očima ven vytekla. Na holou skálu hlínu slzy stačili jsme jít. Modlím se, modlím, ať přijdu rovnou do pekla. Tam se s tebou potkám, kde jinde bys mohl být. Tak tu sedím v tom posledním vlaku, nevím kam jedu a ani nevím s kým. Já v černým smutku a ty v černým laku. Brečela bych, ale nemám čím. Všechna vláha mi očima ven vytekla. Na holou skálu hlínu slzy stačili jsme jít. Modlím se, modlím, ať přijdu rovnou do pekla. Tam se s tebou potkám, kde jinde bys mohl být. Poslední, to je taková bluesovka od Jaretu, kterou jste právě slyšeli. Určitě si musíme říct taky autory, že ona by se dost zapomíná, takže tu písničku napsal Michal Krtička a Ivan Jecha. A zpívala nádherně Hana Skřivánková. Pěkně zpívá, víš? Pěkně zpívá, no. Hezký hlásek. Jo, jo, mně se to taky líbí. A je to citlivě zpívaný, takže není důvodu, proč si to nepustit třeba ještě jednou. Ale... A nebo si zajít někam na, koncert Jaretu? No. A nebo na festival? Že protože jo? Jestli fanoušci chodí na festivaly, fanoušci folku, tak určitě Jaret viděli a slyšeli. A ona je to taková zvláštnost, jo, protože oni vlastně mají, dá se říct, dvě podoby. Já jsem se právě bavil o tom, že
když hrajou na folkovém festivalu, tak přizpůsobějí to svoje hraní, nemají tam trumpety a takovýhle, ale dostanou se samozřejmě i na rockový festival, takže a když už jsme zase u těch festivalů, tak jak je to vlastně s těmi festivaly? Proč třeba některé z nich skončily? No, tak většinou je to finanční otázka. Protože ono to není postavit prostě na louce aparaturu, tam trošku na to posvítit, dá tam židle, lidi přijdou a ono samozřejmě s tím je spojeno strašná spousta jako reklamy, přípravy, takže většina těch festivalů, který nemůžou pokračovat dál, je ta finanční otázka. Ono totiž stačí, když je to open festival a zaprší. Tak najednou vzniká, nepřijdou lidi a najednou, nebo jakýkoliv důvod, proč prostě se nemůžou dostavit, nemůže dostavit publikum. Takže tak dneska existují třeba předprodeje, že jo? To si myslím, že i když prší, tak když si to v předprodeji za ty hrozný peníze koupím, takže půjdu. A co je na tom tak strašně drahý? Postaví se operátora někde na nějaký louce, přijdou lidi na pěkný program. No právě. Já se dělám legraci, mě je to víc než jasný. Všechno dohromady, celá ta příprava, všechny ty stánky, doprava, ubytování muzikantů, ubytování třeba i hostů, to jsou ty potom multiplikační efekty, kdy ono se říká, no tak přijde muzikant, dostane do klobouku peníze, do domu, vydělal si. Ne, ono je to obráceně, už jsme si o tom taky povídali, že totiž na toho muzikanta přijde 5, 10, 20 tisíc lidí a ty potřebujou jít na záchod, potřebují si něco koupit, potřebují se ubytovat a tyhle všechny profese, které to obstarávají, tak vydělávají na tom, vydělává na tom i město, protože ty lidi se tam ubytují, chodí tam do restaurací a tak dále. Doprava, všechno dohromady. Takže to máme tím pádem takovou věc, která nám dává ukázku nebo obrázek toho, jak to je celý potom komplikovaný a jak není pravda, že muzikant si přijde, zahraje a tak když nemůžeš, tak běž do fabriky. Ne, muzikant naopak dává práci všem těmhle těm profesím. Tak jo, dáme si čtvrtou písničku? No, to bychom mohli, ne? A bude to zase Jaret. No a ta písnička se jmenuje Na dvoj hlas. Ano, a hudbu a text složil Bohumil Vašák. Country Radio. V okapových růrách tepe smutný den, v žaludku mi kručí, takže naživu jsem. Klíčí ve mně pocit, že ne každý z nás je v životě připravený na dvoj hlas. Oh, mám úděl, ne to vpíra, slyšet svůj hlas musím, to nepopírám. Oh, chci bejt na sebe pes, včera bylo pozdě a pozdě je i dnes. Pak odolávat nenápadným proměnám. Včera zbyla jiná a já nejsem já. Na dvoj hlas nám dávno dechu ubývá. Oh, mám úděl, netopíra, slyšet svůj hlas musím, to nepopírám. Oh, chci bejt na sebe pes, včera bylo pozdě a pozdě je i dnes. Smutný den, v žaludku mi kručí, takže naživu jsem.
tvůrčí ve mně pocit, že ne každý z nás je v životě připravený na dvojhlas. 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 Na dvojhlas a Jaret. To byla krása Jirkovi. Úžasný. Jim to úplně neuvěřitelně krásně ladí. Já bych chtěla, aby byli na Portě. Já bych to taky chtěla asi. Tak já bych tentokrát opravdu přijela. Tak já to dám do portovního návrhu, jo? Tak jo, portovní návrh bude, že pozvete Jaret. Jo. A já se přijdu podívat. Pan Bell nám nadělil telefon, to tady mám napsáno. Co, k čemu to jako je? No, protože já nevím, jak ty jsi to měla s prvním mobilem, jo? Mm-hmm. Ale já vím, že byl představený 21. září a rok, co myslíš? 1900? No, já bych řekl někde, jako úplně první mobil na světě. No. Tak to bude dřív určitě před revolucí, takže já se typnu takový 86. rok. 83. Fakt, to není tak moc. A jmenoval se Motorola Dyna TAC 8000X. No a pamatuješ si, kdy jsi ty dostal svůj první mobil? Ne, já si nepamatuju první mobil, kdy jsem dostal, ale vím, kdy jsem viděl první mobil. Jsi viděl někoho, jak telefonuje z auta? Ano, no, my jsme dělali pořad Ketchup a marmeláda, já jsem to režíroval a psal jsem to. A tam měl David Kulich právě jednou přišel a měl takovou krabici velikou, ta vážila asi 4 kila a byl děsně pyšnej a vypadal jako největší king na světě a měl tenhle mobil. Hele, a víš co, já mám úplně stejnou zkušenost. Mm-hmm. A já to viděla poprvé u Petra Novotného. Od Fešáku, vlastně od našeho Petra. A myslím, že to bylo v Jablonci v divadle a že taky prostě přišel s takovým velkým černým kufrem. My jsme na to hleděli jak z jara. Ale a Petr prostě volal do Prahy manželce. No. Pojď použít mobil. Teď hned. Jo. No a komu zavoláme? Karlu Holasovi. No tak jo. Zvoníme u Čechomorů. Co pak je asi u nich nového? Halo. Halo, dobrý den, tady Karel Holas. Zdravíme Karla Holase z Čechomoru. Jsme rádi, že jsme tě zastihli. Vítáme tě v naší karavaně a máme na tebe pár otázek. Tak hned doplní. My jsme se před chviličkou bavili o mobilech, takže otázka zní, kdy jsi měl první mobil? Pamatuješ si na to? Matně, ale myslím, že v roce 1996 jsem měl motoru, takovou tu Motorola 5. Jo. Ahoj Karle, já tě taky zdravím. Ahoj. Tak jak jste vykročili do nové sezóny? Myslím po covidový. Do té letní? No. Nebo pravou nohou, jak jinak chceš vykročit, správně. Teď máme za sebou celý letní turné, teď vlastně dojíždíme to podzimní a pak budou volby a pak uvidíme, že jo? No. A hrajete samozřejmě... Na koncertech hrajete pochopitelně ty populární pecky a máte tam i zařazené věci třeba z posledního alba? Ano, těch tam máme 9 písniček z posledního alba zařazených na našem novém programu. Mm-hmm. Dokonce. Takhle odvážní jsme byli. Hezký. Takže nové album a to už rovnou jede na šňůře, jo? Ano, ona se i to turné jmenuje 33 radostí života, protože letos jsme se dožili 33 let od založení Čechomoru a radostí života vyšla deska vlastně loni, tak jsme to spojili dohromady. My se našich hostů vždycky ptáme, jak skládají svoje písničky, tak ta stejná otázka je na tebe. Kdo nejvíc Čechomorů skládá a jak? No tak to je různý samozřejmě. K tomu výsledku se člověk probádává různýma cestama, ale ta nejjednodušší a nejkratší je, že se ráno vzbudíte, vezmete si kytaru nebo housle nebo si zahráte na klavír, no a máte písničku. No hudbu, k písničku asi ještě takže, ne. Takže a ona se pak vylepšuje samozřejmě. A jak si... A nakonec se vracíte k tomu původní verzi, protože ta je nejlepší, když vás to netapadne.
Jasně. A jak zkoušíte potom tu písničku, kterou přineseš do kapely, máš prostě třeba uši s textem, jak ji potom zkoušíte? Máš napsanou aranž nebo to dáváte dohromady? My to máme, to se taky postupem času měnilo, ale vždycky si to dáme dohromady s Františkem, napřed nám to musí hrát jako ta písnička s kytarou, že to prostě kdekoliv zahrajeme a bude to prostě mít ten správnej šmrnc, no a pak to aranžuje. Tak dřív jsme to aranžovali, že jsme to všechno vymýšleli sami, tak už jsme chytřejší a tolik se nedřeme a vymýšlíme to s kapelou, což je samozřejmě pro všechny lepší. Vy máte novou desku, o tom jsme už mluvili, jenom zlehká. Zajímá mě, jestli natáčíte společně nebo po stopách a jestli máte takového toho člověka, který sedává ve studiu, říká se mu asi ten poslechový mistr, zvukový mistr, nevím, ten, který hlídá, aby to nebylo falešně, aby byly ty stopy v pořádku. Tak my spolupracujeme s naším zvukařem Lukášem Vackem. Tahle deska byla natočena vlastně celá dohromady. Teď před Vánocima k tomu ještě jde IPčko, takže to je rozšířený. Radosti života budou rozšířený a stejně, když to člověk nahraje, tak to musí nechat prostě aspoň třeba den odležet a druhý den si to poslechnu s čistým uchem a říct, jestli to takhle je správně nebo takhle to není správně. Když to teda nahráváte jako všechno dohromady, jako jsme to dělali my teďka. A prosím tě, máš někoho, nebo máte někoho jako mimo kapelu, kdo vám řekne, hele, kuci, tohle se vám povedlo, nebo tohle ještě předělejte, nějakého guru takovýho? Jo, máme, já mám takový kamarády v zahraničí, jako třeba Tony Levin, nebo Gary Leonard, nebo zvukař Kevin Keelan, který mu pravidelně zasílám nahrávky, který nebo jim a zajímá mě jejich názor. Samozřejmě pak je důležitý názor té kapely, to je jako a hlavně náš pocit Francouzů, jestli nám to líbí, nebo se nám to nelíbí. Když nám to nelíbí, tak to nikdy neuvidí světlo světla, když nám to líbí, tak to jde ven. Jasně. My tady máme připravenou písničku, ta se jmenuje Napsala mi paní. Můžeš nám říct, jak vznikla? No to vznikla na text Františka Kellnera a to byla taková dlouhodobější záležitost zrovna u téhle písně, než jsme se k ní odhodlali ji složit. A to vždycky buď dám podnět já, nebo dá podnět Franta a prostě pak se to začne dít a ta píseň prostě vznikne nebo vznikne jiná. Jasně, tak si teď... A ta vznikla takhle, že jsme se vlastně jako dlouhodobě zabývali, nebo jsme si četli poezii a to by se tak dalo vlastně jako udělat a takže Napsala mi psaní byla taková opravdu dlouhodobá volba. Tak si ji pojďme pustit. Napsala mi psaní srdce mého paní, že mě bude milovati do skonání. Duše moje klidná se zas rozrušila, proč mi děláš těžké srdce moje milá. Hlava má je chorá a tak tesknu jemně, pohádky mi vyprávět chce černá země. Jako kočka s myší se mnou jsi si hrála, o lásce a zášti stejně jsi mi lhala. Chtěl jsem tvoje srdce, podala jsi mi kámen, zvolna dohořel mi v duši bílý plamen. Hlava má je chorá a tak tesknu jemně, pohádky mi vyprávět chce černá země. Bezesných nocí v lampy pološeře šílenství mi dutě buší na mé dveře. Má tvé bílé tělo s všemi dary blaha,
nelítostně na mé dveře běž nahá. Hlava má je chorá a tak teskno je mně, pohádky mi vyprávět chce černá země. Hlava má je chorá a tak teskno je mně, pohádky mi vyprávět chce černá země. Posloucháte pořad Karavana na Country Rádiu. Tak to byla napsala mi paní písnička, už o ní všechno víme. A Karle, prosím tě, řekni nám teďka, se chceme zeptat na pomocní tlapky. Protože vy v podstatě pácháte dobrou činnost a pomáháte. Jak jste na to vůbec přišli? Jak to vzniklo? A co je součástí té pomoci třeba na koncertech a takhle? Vzniklo to v roce 2000. Z důvodu, že náš stát nepodporuje výchovu asistenčních psů, protože pomocné tlapky vychovávají asistenční psi pro postižený občany a věřte nebo nevěřte, že se stát každý může takovýho psa potřebujete, protože ten pes vám je to zaprvé váš takový nejbližší přítel, který je s váma pořád a pak vám strašně pomáhá, že člověka dovede i oblíknout, otevřít dveře, přivolat pomoc, no, je to vlastně jako i zázračný úplně. A vlastně takhle dlouhodobě spolupracujeme a díky našim fanouškům, za kterým jim fakt patří velký dík, jsme podpořili už spoustu psů, který vychovali pomocní tlapky a výchova toho jednoho psa stojí 250 až 30 tisíc a opravdu některý klienti na to nemají, aby si tohle mohli dovolit. Někteří všichni skoro. To je pomoc je samozřejmě od kapely a taky od našich fanoušků, protože oni s náma jezdí na koncert, kde se stane, kde vlastně prodávají svůj merch, kromě toho, že ho mají samozřejmě na stránkách, kde se může člověk objednat. A takže je to velmi vzácný a je to ku podivu, že tak dlouho to vydrželo. Uvidíme, co bude dál, protože teď se věci mění, ale prostě ten projekt je opravdu hodně dobrý. To je báječný. Já jsem jednou byl na takovýhle na předvádění, co ty pejsci umějí a byl jsem úplně úžaslej a takže samozřejmě i za nás patří velký dík, že jste se pustili do takovýhle věci a že pomáháte. Prosím tě, vy jste ale nejenom tady, ale vy jste samozřejmě všude možně po světě roztroušení se svou kapelou. Evropa, Severní Amerika, Rusko, Čína, Mongolsko. To je úžasný. Můžeš říct, jak jste vlastně k tomuhle se dostali? Protože to je sen kapel, dostat se do zahraničí a tam koncertovat. No, mě to zázrak, ale prostě je to tak. No, tak co se týká Ameriky, tak jsme si sehnali americký management, který nám tam prostě dělal turné. Mm-hmm. Pak samozřejmě se přidali nějaký český centra a ambasadoři, kteří chtěli se pochlubit českou kapelou, takže z různých takovýchhle důvodů vlastně se dostáváme do zahraničí. Jo, takže si to prostě sami tam zařídíme, anebo nás někdo pozve. Vy spolupracujete s mnoha významnými umělci, třeba, nebo spolupracovali jste se Susan Vega, s Tony Levinem, s Lenkou Dusilovou, Evou Farnou a taky máte i zpěvačku Martinu Pártlovou, je to pravda? Ano. Je to pravda. Ano, momentálně na mateřské dovolené. Mm-hmm. Dělá to vůbec dobrotu, mít ženskou v kapele, nedělá, že ne? Pardon, já jsem vás teď neslyšel ještě jednou. Jestli dělá dobrotu mít ženskou v kapele? Je, tak víte, spousta textů je opravdu
pro dívky a ženy. A i když jsme si to dřív zpívali sami tyhle ty babské texty, což je trošku úchylný, tak přece jenom je to dobrý, že to zpívá zpěvačka. A všechny zpěvačky, které jsme měli, tak byly fajn. A všema jsme se parádně jako tomu cítilovali jsme si. My si teďka pustíme písničku, která se jmenuje Halaj Buvaj a tu ano. Právě zpívá Martina Pártlova. Je to tak správně? Ano, to tak právě to. Jsme udělali na počest jejího otěhotnění, aby měla to zpívat. Karla, děkujeme moc krát za tvůj čas. Přejeme kapele hodně štěstí, super koncerty, hodně lidí, ať už nám to nezavřou, mějte se hezky. A nějaký to zdravíčko taky, Karle, ahoj. Já vám taky děkuji, mějte se hezky a zdravím všichni posluchače. Zavři své očenky, však si umámněnky, však si umámněnky. Halaj, buvaj, halaj, spinkej jen janíček, zpívej mu větříček, zpívej mu větříček. Halaj, buvaj, halaj, spí jen na chvílečku pod svou perinečku, pod svou perinečku. Buvaj, Čechomor s Martinou Pártlovou. To bylo krásný, krásný hlásek. My jsme si povídali o festivalech před tím, než jsme mluvili s Karlem Holasem. A mě napadlo, jestli jsme se vůbec zmínili o Trampském širáku. Nevím, ale vím o něm. Víš o něm? No, vím o něm dost, protože my vlastně, když máme vítěze v Porty, tak posíláme na Trampský širák potom toho vítěze, aby si tam zaspíval, což je, myslím, zase fajn pro ty interprety, kteří se dostanou na další a další spřízněné festivaly. Trampský širák má malinko roztahnutý nůžky, protože tam třeba, přestože se to jmenuje Trampský širák, tak tam vystoupil Karel Gott nebo Petr Janda z Olympiku. Tak to, ale jinak samozřejmě Jarek Nohavica nebo Karel Plíhal, to jsou ikony, které pro takovýhle festival. A jak třeba, ty si tam Karla Gota zažil, jak ho přijalo publikum? Úžasně. Jo, měl kytaru, tak hodil lidi, zdvořilýho Woodyho. Víš co, lidi nestojí o krabičku, oni se chtějí bavit, takže to bylo naprosto v pořádku a Karel byl báječný. Ještě existují další festivaly, které ale naopak dodržují víc tu žánrovou jako tu krabičku. Jednotu. Jo, no, to znamená, že jsou jenom folkový. No. Mm-hmm. To zastává Vítě Troníček a Ivan Kortev, který mají vlastně folkové chvojení. Mm-hmm. To je taky úžasný festival.
a má jednu podobnou věc jako Porta. Když tam lidi přijdou, tak nemají kam odejít. Prostě je to vlastně divadlo v přírodě a tam to není jako na trampském šeráku, protože můžeš odejít někam a bavit se a máš tam nějaký ještě další zábavy. Tady nemáš kam jít. Tady sedíš, posloucháš. No to je ideální. Ale to si samozřejmě muzikanti libujou. Takže my si dáme teďka další písničku. Je a já se teď dívám tady do našeho itineráře, že přijde můj letitý kamarád Jakub Smolík. Ano. A určitě bude taky rád, že existuje takový projekt, jako je Folk žije, který dělá právě Ivan Kurtev a Víťa Troníček, protože tam Jakub Smolík taky patří. Tak si dáme písničku, která se jmenuje Láska. Country Radio. Láskou jak zákonem jsme chráněni, paragraf jedna mít rád. Láskou jak zákopem jsme bráněni, všem zbraním se můžem smát. Trýzeň a ráj, píchu i pád, můžu ti slíbit. Mám tě rád, výheň i stín, válku a mír, všechno to můžem mít jen s ním. Tou láskou, jak řemenem jsme svázaní, půjdeš, kam půjdu i já. Láskou jak přísahou jsme vázaní, všem hříchům se můžem smát. Peklo a ráj, slávu i pád, můžu ti slíbit, mám tě rád. Světlo a stín, touhu a mír, všechno to můžem mít jen s ním. Láskou jak plamenem jsme spálení, žár srdci zůstává nám. Sní, ať už sebe víc jsme vzdálení, té dálce se můžem smát. Trýzeň a ráj, píchu i pád, můžu ti slíbit, mám tě rád. Výheň i stín, válku a mír, všechno to můžem mít jen s ním. Sní, ať už sebe víc jsme vzdálení, té dálce se můžem smát. Myslím si, že jsme teď udělali velkou radost faninkám Jakuba Smolíka, protože to byla písnička Láska. Jakub má většinou písničky o lásce, viď? Víš, co je důležitý pro takového interpreta? Spousta věcí, co máš teď na mysli zrovna? No, samozřejmě, aby měl charakteristický hlas, aby dobře vypadal, ale hlavně, aby měl pěkný písničky, protože bez těch to nejde. No, u Jakuba třeba, co já, se známe leta, já jsem dokonce jeden čas s ním koncertovala s Jakubem, moc ráda na to období vzpomínám a u Jakuba bylo veliký štěstí, aspoň tak já to vnímám, že on opravdu našel ten hit.
Jemu se to podařilo, jestli se nepletu, je to písnička Až se ti jednou bude zdát a tu zná každá malá holka. Teda dneska už jsme samozřejmě trošku v letech, ale nicméně známe to všichni. Na tohle měl obrovský štěstí Kubanů. No a je zvláštní, jak jsem mluvil o těch multiplikačních efektech, tak tady je taky taková zvláštní věc. Když ten interpret najde ten úžasný hit, tak to pomáhá i rádiím, protože rádia potom mají co hrát. Když nemáš hit, nemáš co hrát. Takže... Ale třeba Kubu Smolíka na festivalech moc nevidíme. Občas možná. Ale on zaplať pán by měl tak širokou jako plejádu fanoušku, že si vystačí sám, takže na těch jeho koncertech je vyprodáno. Představ si, jako já jsem byla asi, to je tak 6-7 let, v Benešově a tam jsem se s Kubou potkala. Úplně náhodou. A on říkala, přijď večer na koncert, tak jsem přišla. A ten derebák mě dokonce vyzval na to jeviště. Jo. Ale o to nejde, jde o to, že tam seděla jedna ženská vedle druhý. No. Tleskali, vlnili se, celý ten koncert, tak prostě ho milujou. Jasně. Takže si dáme písničku, kterou jsem pro něj napsal, ještě s Hankou, a jmenuje se Ameriko. Naše tváři žár slunce pálí, jdem za vozem s námahou, dlouhou tou cestou jen dál a dál, zemí neznámou. Vlast za mořem vzdálená, těm doma Bůh kéž pomáhá. Ameriko, Ameriko, kde tvá zem se rozdá. Snad má to být. Dej nám svůj stín, dej nám, co máš, i když se známe málo dní. Dej nám řád, nech nás, ať smíme svou víru mít. A dát, vem si, co znám, a dej nám, co máš, a já budu stít, to rád přísahám. Hvězdu v dálce mám, tam mi září, jde se mnou svou troufalou, touhou, co vede mě dál a dál, zemí neznámou. Chceš odvahu, máš ji mít, bez ní kdo žít prohrává. Ameriko, Ameriko, kde tvá zem se rozdává. Dej nám jíst, dej nám pít, tak jak snad má to být. Dej nám svůj stín, dej nám, co máš, i když se známe má. Dej nám řád a dej našim přání svobodu vznést se dál. Vem si, co znám, a prosím, dej nám, co máš, já navždy budu tě chtít, na to rád přísahám. Kéž jednou já můžu říct, ta země je má. A síle, co skrývá se v ní, já dávám znát. Dej nám jíst, dej nám pít, tak jak snad má to být. Dej nám svůj stín, dej nám, co máš, i když se známe málo dní. Dej nám řád, nás, ať smíme svou víru mít. A dát, vem si, co znám, a dej nám, co máš, a já budu tě ctít, na to rád přísahám. Dej nám jíst, dej nám pít, tak jak snad má to být. Dej nám svůj stín, dej nám, co máš, i když se znám.
našim přáním svobodu vznést se dál. Vem si, co znám, a prosím, dej nám, co máš, já navždy budu tě chtít, na to rád přísahám. Dej nám řád. Jakub Smolík, Ameriko. Jirko, minule si zval do hospůdky. Do Karolíny, no. No, jak to dopadlo? Dopadlo to báječně. Hostem tam byl Milan Krbec ze Zelenáčů a muzikanti byli nadšení, všichni si zahráli. Normálně tam chodí ten host třeba na 5 písniček a tady hráli asi 12 nebo 15 písniček Zelenáčů. Mm-hmm. Takže všichni byli nadšení, hospodští návštěvníci taky a my si teďka můžeme tím pádem pustit bombonek, protože to je od Zelenáčů a jmenuje se to Náš pardon milosti syn. Ale my se ještě předtím musíme rozloučit. No to jo. A máme nějaký pozvánky? Nemáme dneska? No, zveme samozřejmě na YouTube kanál Hraj Česky, protože tam budou nejenom jako dnešní karavana, ale i další, kdybyste nějaký prošvihli, tak si to tam přijďte poslechnout, jsou tam samozřejmě videoklipy a jinak choďte na festivaly, choďte na koncerty, protože to je hrozně důležitý. A choďte na houby, už rostou. No. A citát nakonec? Dneska ty, protože já minula. Tak dobře. Kdo je přítelem všech, není přítelem nikoho. Arthur Schopenhauer. Jirko, měj se moc krásně, děkuju. Děkujeme Rudovi. Opatrujte se, chlapi, opatrujte se vy všichni, kteří posloucháte Karavanu a těšíme se na vás zase za měsíc. Mějte se hezky. Ahoj. Neznáš tu historku slávy, to teda je vina všech vin. Vždyť ten, kdo tak strhoval davy, byl pardon ten milosti syn. Ať venkov, ať terén, či město, tam všude on běhal a jak. Ač bejvali rychlý on přesto, je zdolal a letěl jak pták. Byl z Varty má královský žezlo, to venkovský místo, kde rost. A Mačinchov memluk měl heslo, jen vítězit dobrý je dost. Měl srdce svý statečný poní a tělo jak pero a klín. Jak oheň a nejtvrdší z koní byl pardon ten milosti syn. Tak v Turnu v půl druhé míli už je ten don pár délek let. A všichni ho viděli v cíli, náš spolek jen rudnul a bled. Leč staroušek v robu sníh kostí měl sílu a mužně se rval. On vyrazil záhy ho dostih a v cíli ho od jílku vzal. Menindy vedla pak jízda, kde běžel se prezidentská, tam do toho osího hnízda, kdo není rváč, není tam chlap. Teď zbejvá jen necelá míle, ten závod měl pekelnej spát. A přichází zase ta chvíle, kdy pardon jde podíl svůj brát. Práde svůj královský podíl, co odraz to výbuch je spíš, tak jakoby znova se zrodil, krok louží se trup klesáníž. A sedru vír strhává listí, když řítí se houf kolem nich. Náš pardon je král poli jistý a marně z ní vyčí půšvih. Skrz peleton pardon jen plachtil, proud radosti zaplavil nás. Don s Valčíkem marně se pachtil a je ten dom docela zhas. Jen dívat se mohli už na to, jak kolem nich hučel jak mlín. Jo, byl to náš mistr a zlato, král pardon ten milosti syn. Thank you.
opadly mu zraky. Já stárnu s ním, zbělel mi vlas. Kam koně jdou, tam chci jít taky, až umře a přijde můj čas. To nebe, kde harfa zní tklivá, tam nechci, to není můj styl. Jen kopit zvuk, ten pro mě zpívá, jen s tím bych rád na věky žil. Já věřím, že závodní koně zas vstanou a daleko kdes, už závody chystají pro ně, tam tiše jak myška bych v les. Pak započne závod všech koní a všichni jsou vedle něj stín. Když v cíli se pro Vavřín skloní náš pardon, ten milostný syn. Karavana Denisy Markové a Jirky Vondráčka na Country Rádiu. Partnerem karavany je SAJ, Svaz autorů a interpretů.